Stavba dálnice D4 mezi Příbramí a Pískem, která je prvním českým PPP projektem v oblasti infrastruktury, se pomalu začíná rýsovat. Postupující práce si do míst u Chraštiček přijel prohlédnout společně se zástupci firem, které úsek budují a následně ho budou i provozovat, ministr dopravy Martin Kupka. Všechny ty práce běží podle předpokladů, to je důležité, jedná se o premiérový projekt PPP. Záleží opravdu na tom, jak se jej podaří dotáhnout do konce. Může to být a bude to významný signál, zpráva pro všechny ty další plány, které v České republice máme s přípravou chybějící infrastruktury, a jedná se například v té možnosti financovat i ty další úseky formou PPP, například o D35 a také o železnici. Ministr zmínil i fakt, že stavby se dotýká současná vlna inflace a zdražování materiálu. Nicméně by tyto faktory neměly mít podle jeho slov vliv na konečnou cenu. Tou významnou výhodou, přínosem PPP projektu pro Českou republiku je to, že veškerá rizika financování, včetně zmíněné inflace, přenášíme právě na zmíněný soukromý sektor. Ten se s tím bude muset vypořádat, co se týče samotné stavby a potíží, se kterými se setkáváme obecně po celé České republice, je to nedostatek stavebních materiálů a k tomu pochopitelně zvyšující se ceny. V případě některých komodit, jako je například železo, armovací ocel, tak tamto navýšení je až o 50% oproti cenám letošního února. Tak to je samozřejmě potíž, se kterou každá ta stavba bojuje, ale důležité je, a platí to pro všechny stavby, v těch pracích nepřestávat. My samozřejmě hledáme i na celostátní úrovni řešení pro ty nejdramatičtější nárůsty komodit. Martin Kupka také prozradil, jak bude probíhat splácení stavby a její údržba v době, kdy tento dálniční úsek bude spravovat sdružení Via Salis. Tak samotné splácení celé té investice bude spadat do období využívání té dálnice. Bude to vlastně poplatek za přístup k využívání té nové infrastruktury na tom více než 30-kilometrovém úseku. Počínaje rokem 2024-2025, začne Česká republika splácet o něch téměř 19 miliard korun a poslední splátka by měla být v roce 48. A co je důležité říct, do té úhrady je započtená zároveň kompletní správa a údržba té komunikace, včetně toho, co známe v období zimních měsíců, bude za to právě zodpovědný celý ten kontrakt, koncesionář a jeho samozřejmě konkrétní firmy, které se pak o tu dálnici budou starat. Na závěr se ministr dopravy také zmínil o budoucnosti tradiční akce rekonstrukce poslední bitvy druhé světové války u Slivice. Tam hrozí, že kvůli ochrannému pásmu dálnice by se již akce nemohla konat. Nicméně Martin Kupka této akci vyjádřil plnou podporu. Já bych byl rád, protože poslední výstřel druhé světové války, ukončení největšího válečného konfliktu v Evropě ve 20. století, si určitě zaslouží připomínku. A s ohledem na to, že spousta lidí, kteří se připomínání těch historických událostí věnují, tak pro ně je to důležitý bod v roce a je to důležité z hlediska připomenutí těch událostí celé veřejnosti. Bych byl rád, aby se to mohlo vrátit zpět. Z Chraštiček, Radek Ctibor.